se jmenuje zkaz zahra Pet Simulator X. A zapište si do kalendáře, nebo někam prostě doporučuji do kalendáře. 31. je den farmení, jo. A jako na Eku v Pet Simulatoru, jo. Že budete mít extrémně velkou šanci na získání her roku, jo. A já mám ukážu ten tweet ještě, když začneme. Bohužel jsem ten tweet nenašel, ale to nevadí. Ale jestli zapíš do tohoto kalendáře, 31. jeden hečování. Že extrémně těka budou padat her roky, ano, takovýhle mám, tady mám já přesně takovýhle. OK, dávám je trade. Oh my god, dáma, prosím, prosím! Elbdoga, já vám můžu pustit kousek dílu, sice to je short, ale pustím vám to kousek. 3, 2, 1, go! Díky, že jste to mohli vidět a můžeme na to. Samozřejmě mám hoverboardy, tam už se můžete všimnout a tak jsem se jako postoupil a už si můžete všimnout, že už jsem se takový učil do world a teď potřebuji v kawaiboard dodělávám. Ale to neznamená, že nekončím, jo. Takže my pokračujeme hečování. Čekaj, bude hečování. A samozřejmě vám ještě můžu ukázat, že jsem si koupil auto hedge, hoverboard a teď jsem si koupil octuple. Přemýšlím, že si mám koupit triple hedge, že se to kam vyplatí. Uvidíme, že se to třeba vyplatí. A my možná půjdeme asi hečovat chvíli do Kitwardu, do té tajné místnosti. Tak. A tam by se mohli, třeba nám může padnout ten zelený balunket. Taky možnost. Nikdo neví. Jo, takový zelený. 4 biliony. A my jdeme na to. OK. Otevřený třeba celkem do osobu snažit. Tím vám to můžu zrychlit. Lidi, nevím, co jako tady dělá můj herlock. Ale já mi chci dát tady ten, no tak ukáž. No tady ukážu moje herlocky, dvou huč pety, tady mu ukážu kvadrilanový pety. No. A nějaký safari kočky mám. Ty to si zadarmo, jo. Tak si na tebe kašlu. No a my asi půjdeme asi zpět, když jsme se dostali, no nevadí, ale koukám, že to furt hečuje. Přemýšlím, jestli bys, kurá her rocket je také pomalej proti mně. Vidíte, jak se tam ztrácí? Chudák. My asi pojeme do toho nového wordu, do, počkej, aha, jo, vlastně už to zrušili. Co chtěl do toho, do Patrika jít. Ale zrušili to, bohužel. On má koukám pěknýho hůčpeta. OK, kámo, cool. Tohle je začátečník. Jo, tak počkej, já mu dám něco. Počkej. Já mu dám něco z banky. Já dám mu něco z banky. Lidi, já nevím, co mu dát z banky. Nemyslím, já dám něco tomu z druhýmu. Ty mám vzácný věci. Teď zde mám. Počkej.
Přemýšlím, nemám třeba... tady třeba... Hele, se můžu vyzvednout. Nice. Si však mohl vyzvednout tady čestku. Nice. Ale kam bych mu rád pomohl, ale nemám jako... Nic jako dobrýho. Všechno jako tady tak... Je pro zácný. Zkusme co najít, tak se vám ozvu. A lidi, už mám nápad. Já bych mu dal asi... Shiny peta. A už... jo. Tak. Jak se jmenoval nějaký mis... Sakra, už to není. Typčí, kde boje, kaž. Ne, není. Sakra. Tak já nevím, kamže, víte co, dáme je do školky. Ty nějaký pety ještě by se mohly hodit. Třeba například tady ty. Čekaj, já ho napad. Máme tam i nějaký i shiny pety. Třeba tady tebe. Tebe. No. Někdy ty mám další shiny. A optimalizací taky ne. Tady. Tak. Ano, mám i na třetím účtě celkem dost shiny, tam mám banku na shiny opety. Takže... Tam mám extrémně velkou banku. 6. Jdeme to do banky a... Letím si co do... Počkej, jsem zpátky u lidí. Dobrý, jsem back. O, oh, nějaký týpek, počkej. Co chceš? OK, 3 biliony. A... Za co chceš huge pety? Za co chceš je? Zadarmo, tak to ti kadím. Tak. Co se týpek... Nechci dík. Čekaj. Dával jsem tady do banky? Jo, dával. Počkej, teda vrátíme. Kurňa. Bum. A, já mám dostatek místa. Počkej, tak to dám 4. Nice. A tady si dám 2. Nice. A tady, to, a tady v tom mailu reálně poslal Housebox, ale čekaj, vám to ukážu. Čekaj, vám ukážu ještě quadrillion pety, zlatý, prasátka a safari kočky, tak nějaký hodím. Ne, nechceš, dík, nechci. Vidíš, Housebox. Nebo Lost House. It's a word for to you. Vrací mi to zpátky. Ano, dával jsem do eventu 100 milionů diamantů. Takže reálně Lost House. OK. Takže už otačíme 9 minut. Giftáky. Nice. Nebo můžem... Víte co, lidi půjdu do Trading Plaza. A třeba zkusím něco koupit. Tak já tím do Trading Plaza. OK, jsme Trading Plaza a... Jdem si třeba... 550 bilionů, to nemám. A tohle mám. Oh. Za 400, tak je pěkný, ale... Je to zbytečný. Hele, Hero Rock. Zlatej. A počkej. Počkej, aby se tam mohli dát. Ola, safari kočka. Za 101 mili. A jako hodí se do sbírky. Kupuju.
OK. No, co chceš? Ne, neřeknu ti nic. Do čtyři... To by se jako hodilo? Nech mě. Počkej, tak to asi možná mi možná koupit. Počkej. Ale já mám lepší. Ne, on má lepší. Ohola. Pardon. Mě neotravuj. No. Taký jiný týpek. Kam ufám, celkem dost koček. Bla. Ne, nedám ti 1 bilion, máš smůlu. Kam má nějaký celkem... OK! Mám kolik jich tady má? Tady se má. Kamo, ale koupili jsme jednoho. Tady jsem měl... Vydělali co něco dobrýho. Tady. A tady mám teď skoro 1 bilion. Ale jich existuje jenom jich... Skoro 1 milion jich existuje, jako. Hele. Možná bych koupit. Já kupuju. Dick. A ještě, aha, počkej. A stačí mi jeden. Nebo dva. A dva ji kupíme. Tak. Máme dva. Kamo, teď má... Ale počkej, za 1 bilion. To je celkem dost, jako. Za jeden k, jo. Za jeden... Kámo, jako nechci ti nic říkat. A máš tak má... Oh, hala, novej. Hologram. Dodův merch. A to je Popcat. Nice. Kámo, to vidíte, jsme viděli, ty toho peta viděli. Tady. Kde byl? To je jedno. No. Za jeden gem. Kámo, to by bylo taky dobrý, kupuju. Kupičky. Co tu máš? A tohle to se tam můžeme si kupovat za jeden game, jo? No, tak to je máme asi hotový. Nebo jednu víš. Kam mi tady kupujeme, fakt. Kam mi tady rozřízíme business. Kam už tady máme tady ty dva. Jsou to rarky, nice. Co chceš? Her, nedám ti her roka. Můj her rok, máš smůlu. Buy for Herrock for awesome games. Oh, huge pet, huge! Kámo, tady. Tady je kam obchodák. S huge mám, kolik to je? Já, to je skoro jeden. No to je ten mám. Já bych hrál huge. Třeba Korgiho nebo toho novýho. Mimo je toho cupcakea. Chudá cupcake, asi nezasloužil. Počkej, víte co, já se taky otevřu stánek. Taky vím něco prodávat. Počkej, já teda jedu do banky. A... Kam už máme dvě kočky, juchu! Tak nevím, co byste mohli prodávat. Tak pance. Tak. Já si skočím na záchod. Já jsem zpátky lidi. Lidi, jsem back a... Počkej, já se prosím. No. Sirakary. Tak jo. Pardon, mám dobrý jídlo. Posilil jsem tajemný Kaufland, tak to musím být já.
Kamu se celkem, to tě dost gamu má, ale celkem málo. Nice, tak bude prodávat jenom za 1 bilion. Ne, bilion, milion. Tak kde seš? Tady je. Select a za 100. Boom. Kamu herrok? Za co to chceš? Počkej, chceš za jeden tady ten? Chceš tady to? Pustí nám třeba 2, 3 kočky. Huge. Proč jsi huge, když má huge? Sorry. Za kouku máme půdu. Oh, cupcake. Za 20 by bilionů. Co je neví ten? Hashtag. Já tady mám diamanty, škoda. Kam ale shiny. Shiny. Kamu gifty? Teď se koukám prodávají ze skladí, ale to bylo celkem drahý. Gifty. Kamu máš jako příště jako drahý, jo? Hele, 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 hele. Nikdo, škoda. Hele, kamu scary cat. No to je tady raj prostě. Huge petu tady. Jich tam 4. Nepůjčám tam ten menší. Kamula nevím lidi. Ty jich má 3. Lidi taky o tom budou farmit, až se tam, to jak jsem vám říkal na začátku. Takže doporučuju si nastavit 31. jo. Když to opakuju. Samozřejmě vám toto na to mám i upozornění, jo, na mém kanále. Za 4 biliony, jo. Počkej. Hypomelon. Jo, to je moje. Počkej, bychom mohli ještě třeba něco prodat. Takhle by se třeba mohli prodat za 300 milionů. Tak. Víte, a na to jich to dáme trošičku slevu na ten, tady ten, dáme tam 10 milionů. Dali jsme tam jednu z 10% slevu. A já bych řekl, že už to asi se vykoukáme. Hele, týpek, poslední týpek a ukončíme video. 8 bilionů? Je to tak, je to tak. Kamo. Kamo 8 bilionů, to by bylo obchodování. Já bych ty koupil všechno. Já bych měl 10 bilionů. Já už si to ukážu. Quadrilliony. Herroka, ne, můj herrok. Nedám ti mýho herroka. No. Nic lidi, jsme teda na konci videa, pokud se to tomuto video líbilo, zapomeňte nechat like, odběr, zvoneček. Díky všem za další video, a jsme měli Discordu, jestli Creeper se nemá. A počkej. Ne, nebudu kupovat.